Čus lidi, tohle je jenom takové krátké informační vidko. Vzhledem k tomu, že jsem se vrátil v neděli z Chorvatska, jak mnozí víte. Teda nevíte, kdy jsem se vrátil, ale víte, že jsem tam byl. Takže vrátil jsem se v neděli v noci. A hned jsem potom začal trénovat a všechno, tak to vypadá, že jsem nachcipaný. Včera jsem měl 38 něco horečku a no to nikoho určitě nezajímá. Vlastně smysl tohohle vidka, já bych vám řekl, že si teďka dám chvilku voraz, vzhledem k tomu, že jsem byl rád, že vůbec dělám tohle vidko. Protože nevím, jestli slyšíte na moje hlase, ale není mi nejlíp. No a to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct, takže dám si teďka chvilku pauzu. Doufám, že to všichni chápete a mějte se, čest.